Zdravím všechny, mé jméno je Andis, já vás vítám u dalšího dayvlogu. Dneska máme 2. ledna roku 2018. Zase dneska nic nedělám, ani nemám chuť víceméně streamovat, takže prostě jediný co, tak tady hraju Mafii 2, voláme tady na TeamSpeaku a prostě chilluju. Protože ráno mi nebylo úplně dobře, tak se stal mým kamarádem tady tenhle sáček. Piškotky. Chudák kuře na paprice, moc jsem si na něm nepošmákl. Každopádně prostě vstal jsem dneska přibližně nějak kolem 9.10. Už se začal dostávat do toho normálního režimu. Tím pádem, že zítra je škola, máme 10 hodin, tak jsem trochu i musel se dostat do toho režimu. Ale tak jako povaloval jsem se do 12 a bylo mě prostě nějak blbě. Tak jsem šel blinkat, pak jsem si dal oběd, a.k.a. piškoty. Teď jsem si dal banán, byl jsem zase blinkát, úplně vyblil jsem svoji duši. A teď tady hraju Mafii, momentálně máme 4 hodiny odpoledne. Dneska asi zase kašlu na nějaký video. Celkově prostě teďka si dávám takovej YouTube detox, by se dalo říct. Jo? Prostě kašlu na dayvlogy. Řekl jsem si, dal jsem si předsevzetí, že do konce minulého roku budou všechny online. Ale nakonec jsem si řekl, že tím pádem, jak je vydám takhle později, a jelikož 2. února končí, tudíž přesně za měsíc končí dayvlogy, takže to prostě nechám běžet, nechám tomu volný průchod, takže třeba i poslední dayvlog vyjde v březnu. To ne. Chci je vydat všechny do toho 2. února, ale prostě teďka si dávám takovej YouTube detox. Neřeším prostě YouTube, nestreamuju na YouTube, nedělám YouTube videa, kašlu na dayvlogy. Kdybych měl nějaký babičino video na sestříhání, tak ho sestříhám, to jo, babičino videa, to je úplně jiná liga. Problém je v tom, že já mám v podstatě 2, ale jsou vánoční a tak trochu jsme to nestihli úplně. A 2. ledna vydávat vánoční videa, to není moc dobrý nápad, každopádně nechám si je v archívu, kdyby náhodou třeba příští rok na Vánoce bychom je chtěli vydat, tak takhle, ta babička má tu výhodu, že ona se za rok, co se týče vzhledu, chování, hlasu vůbec nezmění, takže lidi to nepoznají. Bude to jenom hrozně znát na způsobu natočení toho videa, protože co video, to o level vejš. Tak to platí na babičiným kanále, tak to platilo tady na tomhle svém kanále, ale začal jsem to trochu flákat kvůli tomu, že prostě mám nezáživný dny. Tak to prostě posledních pár dnů vypadají ty dayvlogy tak, jak vypadají, protože prostě není ani sebe menší blbost, jako je uklízení, tak prostě není žádná takováhle věc, o který bych mohl natáčet tyhle dayvlogy, takže to je content vlastně jenom infovlogy. No a prostě na hlavním kanále tam to zatím stagnuje, tam netočím teďka už asi 5. dnem a tam se hodlám posunout až 20. února, kdy čekejte největší bombu na světě. A vlastně tady máme jednu věc, to jsem úplně nečekal, málem bych na to zapomněl. Přišel balíček od Nintendo, sice trošku opožděnej, co si budeme namlouvat, ale prostě přišel balíček od Nintendo a bylo tam takovýhle krásný přáníčko, kde stojí díky za vše, Petře, a úplně Merry Christmas od Nintendo, díky moc za přáníčko, hele, potom tohle sto, což nevím, co je, nechci to rozdělat, nechám si to na další Vánoce, a buď to vypadá jako balící papír, a nebo to vypadá jako ubrusy pod štědrovečerní večeři, cože, nevím. Ale tohle je asi největší bomba, jo. Prostě vánoční Nintendo ozdoby. My jsme měli 2 chobotničky, jo, ale to je, víte vy co? To je dobrý nápad na náplň tohohle z toho vlogu, jo, a by the way, ještě přišlo tohle z toho Super Nintendo Entertainment System tričko. Každopádně pojďme si popovídat o chobotničkách. My jsme měli prostě na Vánoce ozdoby chobotniček. Byly 2, původně byly 3, my jsme takhle. Ve 3. třídě jsme byli na vejletě v továrně na fidget spinnery. Ne, byli jsme v továrně na prostě tyhle ozdoby, jak se vlastně to sklo nafukuje. A měli tam set 3 chobotniček za 60 Kč. Jelikož jsem měl 40, tak jsem koupil jenom zelenou a růžovou. Ale minulý rok se stal takový neštěstí a s tou zelená to byla. Tak ta zelená, jako já jsem byl debil, nebo já fakt nevím, prostě jsem na ní tak koukal a jsi tak kulatá, tak jsem ji prostě hodil do toho, do
tý pixely, kde jsme je schraňovali. A ona vyskočila ven, že jo, tak jsem si říkal, ty vole, hopík. Tak jsem jí čapnul a prostě jsem jí pustil na zem, protože jsem si myslel, že to je fakt hopík. A najednou vidím, jak se rozletí ty chapadla ty chobotničky a já úplně. To si děláš prdel? Tak jsem z toho byl takový nesvůj, úplně jsem byl smutný, že jsem posral prostě třeba třetí třída, minulý rok to byla devátá, takže 6 let starou, ne tradici, prostě 6 let starou památku, 6 let starou ozdobu. Tak teď máme 4 nový, uděláme novou tradici, uděláme si Nintendo stromečky. No to je asi tak nějak všechno pro náplň toho z toho vlogu. Já jdu teda dál pařit mafii, nevím, dneska se vám ještě možná ozvu. Protože, jak říkám, je čtvrt na pět je momentálně. A teďka by the way hraju pátou kapitolu v Mafii, je to super hra. Nikdy předtím jsem to nehrál, já vím, ukamenujte mě. Já vím, je to největší klasika, ale já jsem to fakt nikdy nehrál a musím říct, že je to super. By the way, můžete chodit na moje Twitch streamy, krom toho, že mám partnera, takže mi můžete dát subáka samozřejmě. Tak tam prostě hrajeme takhle příběhovky poslední dobou, mě to fakt začalo strašně bavit. A ačkoliv jako trošku podvádím tu moji komunitu tím, že vlastně hraju takhle jen tak, bez streamování, tak mám tam určitý hry, které budu hrát jenom na těch streamech. Třeba teďka mám v plánu Tomb Raidera a potom třeba LA Noir. Uvidíme. Každopádně já jdu pařit.